Krásné dámy a krásní pánové, vítá vás Kinodrill, mé jméno je Robert alias Zlobert a budu vás provázet tímhle pořadem. Je mi ctí, že mojí první recenzí bude recenze na jeden opravdu úžasný irský animák, který se jmenuje Píseň moře. Hlavními postavami tohoto filmu jsou dva sourozenci, Ben a jeho sestra Siroša. Siroša je ve skutečnosti mořská víla Selký. Those stories that mom told me, they're all true. Are you really a Selkie? Siroša je poslední nadějí celé magické říše pohádkových bytostí, která čítá víly, obry a zlé čerdějnice. A právě Benny musí pomoct v tom, aby tato říše zůstala zachována a nebyla zničena. Tenhle irský snímek natočil režisér Tom Moore, který předtím natočil film s názvem Tajemství Kelsu, který docela často můžete vidět na české televizi. Mom? I'm so sorry. Píseň moře v loňském roce také bojovala o Oscara, bohužel ho porazila Velká šestka od Disneyho. Teď už přejdeme k samotné recenzi. Nejdřív si shrneme klady. Takže film, naprosto úžasná atmosféra, která vás vtáhne. Je to, jako byste se ocitli uprostřed nějaké té irské pověsti nebo báje, ze které tenhle film vychází. Dalším velkým kladem tohoto filmu je animace, která je ručně dělaná, není to žádný 3Dčko, je to poctivá ruční 2D práce. Hlavní postavy jsou naprosto skvěle napsané. Je vidět, že scénáristi se dokázali vžít do dvou postav malých dětí, kteří prakticky neslezou z plátna. A je vidět, že si to užívali, že je bavilo vracet se do dětských let. A stejně tak i režiséra, který převedl celou tu látku, celý ten scénář na plátno naprosto perfektně. Ve skutečnosti v tom filmu není skoro ani jedna chyba. Není tam nic, co bych mu pořádně mohl vyčíst. A to je, si myslím, na tomhle filmu úplně to nejlepší. Samozřejmě nějaké chyby se tady najdou. Například to, že občas je scénář až moc komplikovaný. Myslím si, že malí děti ho nepochopí, protože já sám jako dospělý člověk jsem ho měl občas trošku problém pochopit. Ztrácel jsem se ve všech těch selkých a tamtom a všech těch prapodivných irských jménech. Ale myslím si, že pokud na to své děti vezmete, nebudete litovat a budou nadšený a budou se s váma na tenhle film chtít dívat pořád dokola. Granny, she's going to try and make us move to the city again. Samozřejmě vaše dítka budou chtít asi vidět dubovanou verzi, čehož se bát nemusíte, protože na dubingu se podíleli opravdoví mistři tohoto oboru. Například Markéta Irglová, která naspívala původní ústřední píseň. Jak už jste asi vydedukovali, tenhle film vám doporučím, je to opravdu skvělý animák, měl toho Oscara dost skát, já jsem viděl totiž i Velkou šestku a to zase tak dobrý film není. Každopádně tomuhle filmu dávám 5 pilulek Kinodrillu z 5. Ano, tady hodnotíme pilulkama. Takže děkuju, že jste se dívali, pokud se vám tohle video líbilo, jsem rád, pokud ne, who cares. Mějte se, čau. This is an ancient shell that my mother gave me a long time ago. Hold it to your ear and listen carefully. You will hear the song of the sea.